Dobrý den, zdravím vás z Klimkovic a vítám u aktuálního zpravodajství. V domově pro seniory si připomeneme Den matek při programu místních mateřinek. Sanatoria Klimkovice slavili 30 let. Starosta města Jaroslav Varga nám přiblíží budoucí kruhový objezd, který by v Klimkovicích mohl vzniknout. A také se dozvíme, kudy vedl a jak probíhal turistický pochod města. Již po čtvrté proběhl turistický pochod v Klimkovicích. Tentokrát se sešli lidé nejen z Klimkovic, ale i Ostravy, Fričovic a Lubojat. Začátek pochodu započal na známém místě nad městem. Památné místo klimkovické, jmenuje se tady na Láni. Stála tady kdysi moc stará lípa, která připomínala původní místo, kde Klimkovice vznikly. Měla snad přes 300 let, když ji po válce v roce 1947 vyvrátil vítr. A myslím si, že pro klimkovické občany je to takové jako památné a symbolické místo. A je to výchozí bod už tradičního turistického pochodu, které pořádá město Klimkovice. A já teda se přiznám, že jsem měl tu čest být vlastně pozván dneska na ten pochod jako člověk, který pochodujícím na jednom místě ukáže, co je to Nordic Walking, severská chůze. A na nějakém jiném místě si popovídáme o tom, jaký vliv má les na naši psychiku, na pohodu. A dělám to, protože jsem instruktorem Nordic Walking a instruktorem lesní mysli, takže aspoň trošku chci do toho promítnout to, co tady vlastně dělám. A protože pak, jako je to čtvrtý ročník a poprvé jsem měl možnost a čas se zúčastnit, tak jsem za to moc rád a děkuju. Dávám z informačního centra Klimkovice, že tu možnost mám. Půjde se po historické cestě, paní Bílková to tady jako na úvod říkala, po historické cestě, která se jmenuje Opavská a kde ještě vlastně v době, kdy ve Slezsku, že Opava hrála významnou roli, tak tudy vedla cesta z Klimkovic do Opavy, jezdili tudy povozy a je to cesta vlastně směrem na Rakovec. Tam my odbočíme a půjdeme na Mexiko a na Mexiku tam si prohlédneme historické veterány u pana Vujtka, takže to bude ještě takový zlatý hřeb toho celého pochodu. Je to příjemná trasa, větší části lesem, tak si myslím, že si to všichni užijou. Oslav se tento rok dočkali na začátku května i Klimkovické lázně. Nejprve se ale na chvíli vrátíme do minulosti. 5. prosince 1991 byla slavnostně zahájená stavba lázeňského areálu poklepem základního kamene. Projektová dokumentace byla zpracovaná v souladu se schválenými novými architektonickými návrhy, které jsou na danou dobu vzniku skutečným unikátem komplexu lázeňských budov. Sanatoria Klimkovice. Krásné 30. jubileum proběhlo společně se zahájením lázeňské sezóny. Program byl tento den pestrý a probíhal od 9. hodiny raní. Probíhá tady celý den jak kulturní program, tak i program formou různých exkurzí, co se týká jakoby rehabilitačního úseku, zdravotnického úseku a podobně. Takže si myslím, že každý člověk tady najde to své. Na přelomu 50. a 60. let minulého století proběhl na celém území ostravského kamenouhelného revíru rozsáhlý geologický průzkum. Při němž se uskutečnilo také několik hlubinných vrtů. Vrty odhalily v hloubce 300 až 400 metrů rozsáhlá ložiska sedimentů nasycených vodou. Rozbor ukázal, že voda, která je pozůstatkem miocenního moře z období třetí hor, obsahuje velké množství minerálů, především jódu a brómu.
Jo, takže potom jakoby těm lidem napouštíme teplotu danou právě jejich potřebám. Vždycky ta jodobromová solanka se napouští krapec studenější než třeba normální voda na perličkové koupele nebo na přísadové koupele na bylinky. Návštěvníci se dozvěděli spoustu informací ohledně léčebných procedur. Protože ona velmi jakoby snižuje tlak lidí tím, že způsobuje protrvení tkání, takže snižuje i krevní tlak trošičku, takže potom se nedoporučuje lidem napouštět velice teplou tu vodu a spíše trošičku chladnější, notabene. Jestli člověk má trošinku problémy se srdíčkem, tak tím pádem se to tak jakoby hlídá, aby ten člověk tu vodu neměl velice teplou. A jinak, co se týče minerálů, tak těch minerálů je tam daleko více, je tam 50 gramů na litr jodidu a cca 4, nebo přes 50 gramů jodidu na litr a je tam 40 až 50 jakoby vůbec minerálů jakoby gramů na litr. Takže ta voda je nejkoncentrovanější mořská voda na světě. Spolupráci obecně máme nastavenou s městem Klimkovice, kterým samozřejmě obecně děkujeme a přišli nám popřát k tomuto krásnému výročí děti z mateřských a základních škol, které vlastně měly své vystoupení a samozřejmě i ta spolupráce v rámci různých dodavatelů a samozřejmě i zaměstnanců, kteří se podíleli, byla složitá. Nicméně si myslím, že to organizační zajištění probělo v pořádku a i teď se tváří, že všechno bude v pořádku. My tady máme vlastně zhruba měsíc otevřenou novou kavárnu a cukrárnu. Máme tady vlastně i své jakoby výrobky. Máme tady dvě paní cukrářky, které vlastně jakoby nám pečou zákusky, dorty a podobně. Takže samozřejmě to můžete jakoby osobně vyzkoušet. Máme tady stánek pana Jelínka, kde vlastně probíhá ochutnávka jejich likérů. A máme tady i stánek s našimi jakoby výrobky zbožím, co se týká lázeňských produktů. To znamená, jsou tam lázeňské uplatky, tradiční, čokoláda a taky samozřejmě likér, který k tomu patří. Doprovodný program probíhal i v exteriéru, třeba při přednášce kronikáře města Klimkovice, pana Pilicha. Pocta matkám a mateřství se slaví 12. května. V Československu se začal tento den slavit v roce 1923 a jeho propagátorkou byla Alice Masaryková. Od té doby mají tento den maminky radost z drobností nebo třeba přednesu básničky či písničky od jejich dětí. Mateřské školy z Klimkovic si připravili program také pro místní z domova pro seniory. Tak bych je tady chtěla všechny moc přivítat, jak děvčátka, tak chlapce, paní učitelky. Jsou to děti ze všech mateřských škol v Klimkovicích. Přišli dneska z důvodu toho, že v neděli je den matek, tak vám přišli něco zaspívat, zahrát, zarecitovat, nevím, co všechno mají v programu, tak je přivítejme a těšme se na krásný program. Dneska tady máme malé posezení, pohoštění, oslavu. Všichni určitě ví, nebo už si všimli, zjistili, že v neděli je den matek. Proto i my jsme se rozhodli, že si ten den matek oslavíme. Jsme velice rádi, že pozvání přijali i nám nabídli asi všechny školky mateřské z Klimkovic a děti v počtu asi 20 dětí nám přišly zahrát, zaspívat, zatančit, prostě potěšit ty naše maminky, naše klienty, naše obyvatele domova. A potom jsme přišli tady a tancovat babičkám a dědečkům. Nejvíce mi líbí, když jsem já sloužil písnička. Když jsem já sloužil to první léto, vysloužil jsem si kuřátko za to.
účast je opravdu hojná. Přišli všichni, jenom na pár výjimek, co prostě jako nejsou schopni dojít, ale přišli opravdu všichni, protože jsme zdraví, silní, těšíme se ze sluníčka. Už jsme párkrát, když nám to počasí dovolilo, byli na terase, čili venku, a užili jsme si to. Bylo to moc pěkné a jsme za to moc rádi. Město Klimkovice chce kvůli několika důvodům, mezi které patří i zpomalení rychlosti vozidel, vybudovat v budoucnu další kruhový objezd. Právě za přispění pana Onocky prosadit v kraji, aby se dostal do strategické bílé knihy, neboli knihy, která podporuje strategické stavby, umístění kruhového objezdu u benzinky. Ty faktory, proč tam ten kruhový objezd má být, je jich tam víc. Jedním je samozřejmě zabezpečení chodců. Naším cílem je nejenom převést chodce přes hlavní cestu, která vede vlastně na Porubu, ale je i zabezpečit obsloužení zastávek u Violy, to znamená u benzinky, plus zabezpečit přechod těch chodců přes tu cestu, co vede na Janovou, plus zabezpečit ty chodce ještě na ulici Polaneckou a u zahrádek. Takže celá ta lokalita bude řešit bezpečnost chodců. Třetí bod je ten, že se v Polance nad Odrou nachází strategické ložisko písku, které je ale netěžené, protože vlastníci nesouhlasí, aby se tak stalo. Ale protože státu dochází strategické suroviny, jako je kámen, písek a podobně, tak je možné, že stát bude chtít tuto otázku prolomit a bude chtít řešit nějakým způsobem, aby ti vlastníci na to neměli právo a aby je obešel. Protože pokud to neudělá, tak třeba výstavba dálnic nebo výstavba vysokorychlostních tratí bude pro stát velice drahá a komplikovaná. Takže to k tomu spěje. Ve chvíli, kdyby se to povedlo a prolomila by se ta těžba v Polance v té pískovně, tak je jediná stanovená cesta přes Klimkovice na dálnici právě přes tu oblast Violy. A toho písku tam je takové množství, myslím si, že nechci úplně lhát, ale myslím, že to něco okolo 50 let a je to několik milionů tun. A ten písek se bude muset vyvést. Takže celé to strategické rozhodnutí, které nás tomu vede, vede k tomu, abychom byli připraveni, než se tak stane. Takže my momentálně zpracováváme studii, kdy vlastně tyto opatření, které jsem naznačil, tam jsou zakomponovány, ty požadavky města. Ve chvíli, kdy bude studie, budeme žádat kraj o projektovou dokumentaci a záleží, jak se s městem dohodneme, jestli to třeba zaplatíme na půl. A potom budeme tlačit na kraj, aby třeba v horizontu 5 let nebo dřív postavil v té lokalitě ten kruhový objezd. Protože samozřejmě za to je stavba okolo 20 milionů korun a kraj musí vymyslet, zda ty peníze strategicky do toho vloží nebo ne. Takže to je třetí kruhový objezd. Takže když to zhrnu, jeden kruhový objezd máme v centru na hlavní ulici ČSA, když pominu ten malý kruháč, který se bude spravovat směrem lázně. Ten od Bílovce by nám mohl postavit Lidl ve spolupráci kraje a města. Věřím, že třeba v roce 26 by tam mohl stát. A ten třetí, ten se teprve chystá a věřím, že bude nachystaný tak, aby až se najdou finanční zdroje nebo podpora kraje, nebo možná i té pískovny, tak bychom mohli posílit u tu třetí situaci. A toto je z aktuálního zpravodajství vše. Budu se těšit příště. Na viděnou.